Povinný zámek z traktoru. Jdeme se podívat. Už jsme toho nazbírali. No, docela slušný. No, tak jezdíme a letošní první sbírání sena vozem. Jo, už tam máme docela, nevím, kolik tam může být, to vidíte sami, ale myslím si, že až to dojedu, dáme na druhou stranu, někam, tak si myslím, že ten vůd bude narvaný. Krásnej vzlet je rázem na ten takže tady máme řádek. Zemský ráj to na pohled. Ne, pardon. A když se na to kouknem, podívejte se, jak je to suchý, jak to práší. A ještě se můžeme zajít podívat. Tak tady máte ještě dvě takovýhle louky, tady máte ještě, jo. To vede až tam někam do prdele, mluví kam. Pak tam přes cestu je další. Ale teď tohleto první, to si budou sekat jezeďáci. Já si budu sekat já budu sušit a sekat až po druhý na sena. Koukneme se na soupravu. Jak se vám líbí soupravička, 120 krystál, 120 krásná s předkem, s rozejbaným, opraveným, promazaným, udělaným sběráčkem. No a krásně si takhle jezdím a sbírám si tady seníčko. Pak s tím nacouvám před stodolu a budeme to házet na půdu.